Dneska se společně podíváme na video, které by čistě teoreticky mohlo odstartovat novou sérii. Bude to video, které je jeden den v galaxii Star Wars. Tentokrát se podíváme na jeden den v galaxii Star Wars obyčejného člověka, který žije na Coruscantu a který žije v období Galaktické republiky. Takže pokud vás bude zajímat jeden den člověka v galaxii Star Wars nebo i nečlověka v galaxii Star Wars, napište mi do komentářů vaše návrhy. Nicméně, teď už se pohodlně posaďte, začínáme! Je 6 hodin standardního galaktického času. V úrovni 500 na Coruscantu slunce nikdy neuvidíte. Vaše ráno začíná aktivací světelného panelu, který simuluje úsvit nad jezery Naboo. Je to ironické, protože právě o Naboo a jeho blokádě se teď mluví úplně všude. Pijete svůj kaf, silnou nahořklou směs, která vás má udržet v bdělosti během další 12-hodinové šichty. Zapínáte terminál a první, co na vás vyskočí, jsou znepokojivé zprávy. Mluví o nespokojenosti na vnějším okraji, o světech, které mají pocit, že na ně republika zapomněla, zatímco z nich jen vysává daně. A pak je tu jedno jméno. Hrabě Dooku. Vidíte úryvek z jeho nejnovějšího proslovu. Mluví o korupci, o neschopnosti Senátu a o tom, že republika už není tím, čím bývala. Jeho slova mají váhu, i když se je oficiální média snaží bagatelizovat. Dooku není jenom politik, je to symbol rozkladu, ale vy nemáte čas přemýšlet o pádu demokracie. Musíte stihnout svůj spoj. Opouštíte byt a noříte se do dopravního systému, který by slabší povahy dovedl k šílenství. První meta? Turbovýtahy. Nejsou to jenom zdvižej, jsou to kapsle, které se pohybují v trojrozměrném labirintu šachet. Mačkáte se v nich s dalšími 50 bytostmi, cítíte horký dech nějakého trandošanského obchodníka a slyšíte pípání droidů. Výtah sebou trhne a vystřelí vás o 200 pater výš. Je to tanec setrvačnosti a žaludeční nevolnosti. Když kapsle zastaví, vystoupíte na automatické chodníky. Jsou to nekonečné pohyblivé pásy, které vás unášejí vstříc úřednickému distriktu. Kolem vás jsou stovky dalších pásů v různých výškách, tvořící pavučinu, ve které se pohybují miliony bytostí. Podíváte se nahoru a uvidíte Skylines. Tisíce úrovní letových koridorů, kde se proplétají nablízkané speedry bohatých s těžkopádnými Airbusy. Tyto létající kolosy jsou plné dělníků a úředníků, kteří jen odevzdaně hledí z oken na nekonečné město. Chaos v dopravě je dnes obzvlášť silný prý kvůli zvýšeným bezpečnostním opatřením kolem budovy Senátu. Tisíce motorů vytvářejí neustálé dunění, které cítíte až v kostech. Coruscant je stroj, který nikdy nezpomaluje, i když se mu v poslední době ale začínají trošičku zadírat ložiska. Vstupujete do centrálního úřadu pro standardizaci nákladních manifestů. Jste úředník 4. třídy. Vaše pracoviště Koje 8 beta. V sále, který je tak obrovský, že v něm vidíte zakřivení horizontu. Vaším úkolem je kontrolovat digitální záznamy lodí přilétajících z vnějšího okraje. Dnes je ale něco jinak. Systém je zaplaven červenými hlášeními. Celé sektory na vnějším okraji přestávají posílat standardizovaná data. Důvod? Secese. Světy, které se chtějí odtrhnout, prostě přestaly komunikovat s republikovou byrokracií. Vaším úkolem je tyhle díry v systému manuálně dohledávat a podávat hlášení. Váš kolega, starý protokolární droid, neustále cituje manifest hraběte Dooku. Pane, podle tohoto dokumentu je naše práce zbytečná, neboť systém je v terminálním stádiu rozkladu, poznamenává droid věcně. Okřiknete ho, aby mlčel, tady se o takových věcech přece nemluví nahlas, ale v hloubi duše víte, že má pravdu. Každý manifest, který dnes neschválíte, protože planeta už neexistuje v registrech republiky, je malým hřebíčkem do rakve systému, kterému sloužíte. Jste v první linii byrokratické války, o které se v hrdinských eposech nikdy nebude psát. Rozhodnete se, že na oběd půjdete ven. Na úrovni 300 sedíte u stolu a jíte pikantní nudle, zatímco nad vámi blikají obří holoreklamy.
Ale lidé na ně dnes nekoukají. Všichni sledují uniklé záběry z debaty v Senátu. Atmosféra je hustá. Slyšíte, jak se mechanici u vedlejšího stolu dohadují o tom, jestli je Dooku spíše zrádce nebo vizionář. Četli jste ten jeho manifest? Ptá se jeden z nich. Mluví o tom, že nás jádro jen vykořisťuje. A má pravdu. Moje rodina na Iliadu platí trojnásobné clo jen proto, aby si tady na Coruscantu mohli postavit další park. To je ten moment, kdy si uvědomíte, jak je republika rozdělená. Tady na Coruscantu se cítíte bezpečně, ale pro lidi tam venku je republika jen vzdálený, nenasytný tyran. Dooku jim dal hlas, dal jim důvod k hněvu. Cítíte strach? Ne strach z války, ale strach z toho, že tenhle váš předvídatelný život úředníka brzy skončí v chaosu, který nikdo nedokáže zastavit. Vracíte se do své koje, neklidní a s nově nalezenou úzkostí. Vaše šichta končí. Venku, pokud se tomu tak dá vůbec ještě říkat, se rozsvítily miliony neonů. Jdete do svého oblíbeného baru. Potřebujete totiž spláchnout ten pocit zmaru, který ve vás celý den rostl. Kapela Bitů hraje jazz. Ten rytmus je nakažlivý a nutí vás na chvíli zapomenout na všechny manifesty, secese i korupci. Nakonec se rozhodnete, že si ještě trošičku okořeníte večer a zahrajete si sabak s lidmi, které znáte už roky. Ale i tady se hovory neustále stáčejí k politice. Někdo říká, že jsou Jediové naprosto bezmocní, někdo jiný věří, že se všechno nakonec vyřeší dohodou. Vy pijete svůj drink a sledujete, jak neony ozařují tváře bytostí z tisíce různých světů. Je to fascinující a krásný pohled. Je to ta pluralita, na které republika stála. Jenže dnes ty barvy působí nějak vybledle. Jako byste se dívali na obraz, který někdo začíná pomalu přetírat šedou barvou. Vracíte se pomalu domů. Znovu turbovýtah, znovu automatický chodník, vaše obytná buňka je tichá a studená. Lehnete si do postele a naposledy se podíváte na svůj datapad. Zprávy hlásí další planetu, která se připojila k hnutí Konfederace nezávislých systémů. Zavřete oči, nad vámi kilometry v oblacích možná právě teď přistává diplomatická loď s nadějí na mír. Ale tady dole, v úrovni 500, už cítíte, že ten mír je jenom slovo, kterému už věří málo kdo. Byli jste dnes jen úředníkem. Udělali jste svou práci. Ale víte, že zítra bude manifestů k vyřízení zase o něco méně. Protože galaxie, jakou jste znali, se právě teď trhá na kusy.